Roblox, ale každou vteřinu jsem vyšší hoši, takže každou sekundu, dívejte, jaký jsou dlouhý. A dívejte hoši, každou sekundu se budu tak teď už jsem vyšší, dívejte. Co to je? Co to je za dlouhaný? On to nějaký až moc dlouhý lidi. Sakra, a dívejte, jak jsem jenom nějaký prcek jsem, takže, dívejte, už jsem větší, tak jsem ještě takový malinký, takže tak to je málo, že lidi. Takže lidi, teď jsem vy jste tak normální Roblox panáčky, takový basic, jako panáček, ale teď už jsem takový asi větší a dívejte, co se to děje s těma rukama, teď už jsem nějaký vysoký, jako, kažte, jestli jsem větší než tento strom, to si dělá no tak to asi logicky nejsem lidi, ale dívejte, co to je velký. Takže já se hned ozvu, jak budu mít 200 sekund a jak budu velký, to mě hodně lidí zajímá. Takže lidi, co se to dělá, ty skoro 200? Co se to stalo, dívejte, s mojí nohou a s mojí zbraní? Proč jsem tak velký, sakra? Co se to stalo, dívejte? Ať mi mojí hlavu. To vypadá jak tuška, teď vypadá jak tuška. Co si děláš srandu? Ty moje nohy úplně chudý. To si děláš srandu, co to je lidi. Takže hoši, jdeme na 500 sekund, takže to mě strašně zajímá. Budu velký v 500 sekund, protože tenhle je velký. To sakra, já ještě jak jsem chudý lidi. Takže jak bude 500, tak uvidíme. To mě strašně zajímá, jak budu 500. Takže lidi, teď už máme 500 sekund a dívejte, jak jsem obrovský, co to se kraje, lidi, takže dejte like pro další video, abyste se koukli na náš YouTube kanál, jsou tam videa The Forest, 29 dní a bude nějaký a bude další, takže čaute.